jo, ty, já jsem si zapomněl rozsvítit, pardon. Ale svítí vám to vůbec? No jasný, hele. To je pěkný, už to je pozdě, ale. Já vím, já se omlouvám, já jsem byl ohromený těma všema světlama, úplně jsem na to koukal. Já se vás zeptám, proč jste ujížděl policistům? Nereagoval jste na výzvy. Ty p***nova. Nevím, spěchám domů. Jdu spát, ráno brzo vstávám, hej. Tyjo. Jste pil? Ne, já nepiju. Podrobíte se rychlové zkoušce na alkohol? Co mě zbývá? Kterým koncem? Asi tím tenkým, bych řekl. Tak. Nevím, já to neznám. Zhluboka se nadechněte. Dlouhý výdech po dobu zhruba 5 vteřin. Pořád. Dobrý. Ty vole. Co to je tam, ty vole? Čekám. Kousek stranou. Čekám. 1,42. To je tak zhruba ty mý 4 piva, no, co jsem měl. Pořád. Děláš, jako bys nikdy nejel na kole upilej. Takže vy si to děláte srandu, vyloženě. Z tebe si dělám srandu. Vyloženě. Z policie? Z tebe. A to z policie? Z tebe. Kolik čekáš trest? Trest? Jaká bude pokuta podle tebe? To nevím, já s tímhle zkušeností nemám, jako ty asi, ty. Robíte se odběru krve? Pokud mě odvezete i zpátky, tak klidně. To víte, že jo. Fakt jako? Opravdu. Tak to vám nevěřím. To je váš problém. Víte co, já jdu zítra fakt jako ráno makat. Já No, já vám bránit nebudu, to je chválihodný. A tak ne, hele. V tomhle tomu já vám jako nevěřím, že byste mě odvezli zpátky. Takže odmítáte odběry krve. No jasný. Dobrá. No jo, to si tam. S kamerama, ne, že mě tam švihnete to kolo. Co vám řekli policisté? Že mě mají strašně rádi, ty vole, a já nevím, co všechno ještě mi mohli říct, ty vole. Hele, sám se jich zeptej, uvidíš, ty vole. Ty z toho máš vyloženě srandu? Já nejsem moc veselý, já si budu ty vole cálovat nějaký prachy. Je mi to blbý, já jsem že jsem si nerozsvítil světlo, a to vím, ty vole, ale tak já jsem viděl cirkus, zapomněl jsem na to, ty vole, no tak jako... To by si zkázal policii. Máš z toho srandu? Ty vole, policii nebudu zkazovat nic.